plastiku víček máme vlastně, můžeme rozdělit jako na plastiku horních víček a dolní víček. Pokud operujeme horní víčka, tak vlastně my odstraňujeme kožní nadbytek, který se tam vlastně stárnutím přirozeně vytvoří. U někoho dříve, u někoho později. Ne, ten věk nemusí hrát takovou roli, jako se třeba na první pohled zdá, i když je pravda, že nejčastěji k nám chodí ženy, řekněme od těch 40 do těch 50, 55, to je takový, jako bych řekla, nejčastěji, kdy oni přicházejí, ale samozřejmě někdy přijdou i před tou 40 a někdy naopak přicházejí ženy až mnohem starší. U některých samozřejmě se jedná o nějaký první počátky toho stárnutí projevy a některý přijdou třeba i s poměrně jako velkým pokročením za jako nálezem, který je potřeba řešit. Na těch horních víčkách se nejčastěji odstraňuje jednak kožní nadbytek a jednak tukový prolapsy, který tam potom můžou tak jako tlačit a oni to vnímají, takže ty oči jsou víc unavený, víc jim otýkají, nemůžou třeba tak dlouho pracovat s počítačem, číst a podobně. A často je netrápí jenom ten estetický vzhled, ale trápí je i ta zdravotní stránka, kdy se jim po té operaci uleví a oni říkají, už nám ty oči tolik neslzí, nebolí, dokonce někteří říkají, že najednou pořádně vidí, i když já je upozorňuji, že to nemá vliv jako na nějakou ostrost zraku, nebo to jako my vlastně oko jako takový neoperujeme. Je to poměrně jednoduchý rutinní zákrok, který zkušený operátor zvládne za 20 minut, 30 minut, jo, no, samozřejmě není to každý, ta operace po každé stejná. Po té operaci můžou klienti odejít domů, mají vlastně jenom náplastně na těch víčkách, to znamená vidí, nemají ty oči nějaký zavázaný, snáší to poměrně dobře, ve valné většině případů jsou až překvapení, že to nebolí, že nemají nějaký problémy. My jen doporučujeme, aby ty oči tolik nezatěžovaly třeba s prací s počítačem, s knížkama, televize a podobně, ale dá se říct, že jinak můžou žít normální život, nemusí třeba ležet v posteli a teďka, že by nemohli nic dělat, to ne. Takže spíš bych řekla, že to trochu handicapuje společensky, protože samozřejmě ne každý chce chodit se zalepenýma očima, s nějakýma modřinama okolo očí hnedka do práce, než kvůli, když pracuje někde s lidma. My vlastně po týdnu sundáme náplasti, vyndáme stehy, poučíme o té následné pooperační péči a oni se vracejí víceméně zpět do normálního života i s tím, že samozřejmě ještě to není takový to úplně ono, jo, protože ještě většinou tam nějaký trochu ten pooperační otok a modřiny jsou. A je to zase individuální a doba taková jako plný zhojení se udává až 3 měsíce.